Bar uprostřed Liberce je opět připravený k natáčení pořadu Espresso a dnes k nám přijde host, jehož objevy se možná dostanou do učebnic dějepisu. Petr Brestovanský, archeolog Severočeského muzea v Liberci, muž, který toho o historii Liberce a celého libereckého kraje ví jako málo kdo. Tak, vy jste archeolog už dlouhá léta a takové to poslední téma, se kterým vlastně vy jste přišel, ty objevy, se kterými vlastně vás lidé vídají v televizi, tak ty jsou spojené se sedmiletou válkou tady v Liberci. Ale přiznám se, že třeba ani já jsem ještě před několika lety vůbec netušil, že v Liberci nějaká válka byla nebo nějaká velká bitva, nikdy se o ní moc nemluvilo. Tak řekněte trošku, co se to tehdy vlastně stalo a kdy se to stalo. Tak ta sedmiletá válka vlastně pro náš region a vlastně pro ten Liberec je naprosto nosné a zásadní téma. Tak jako říkám, každá z těch obcí, kterou tady máme na libereckém kraji, je schopná něco nabídnout, tak ten Liberec opravdu to, co já bych si přál a to, co vidím tady jako úplně to nejdůležitější, je právě otázka sedmileté války. Je to třeba zdůraznit s ohledem na to, že právě 21. dubna roku 1757 tady nebyla nějaká bezvýznamná půtka, že by se tady utkalo nějakých 20 prušáků a rakušáků, ale na každé straně tady máme podle odhadů se účastnilo této bitvy, opravdu bitvy u Liberce, zhruba asi 20 000 vojáků. Takže si vemte, že skutečně v období té sedmileté války, a sedmiletá válka to byl vlastně první celosvětový konflikt, tak se odehrává vlastně na našem území hned druhý rok tohoto konfliktu, protože první bitva byla roku 1756 u Lovosic a už hned po zimě právě v tom dubnu přecházejí pruská vojska sem k nám na sever Čech, aby se schromáždila a samozřejmě nějakým způsobem s tím rakouským mocnářstvím bojovala. Když si vezmete, že ta bitva u Liberce sice pojmula těch asi zhruba 40 000 vojáků, trvala zhruba asi něco kolem 6 hodin od zhruba 17:30 do 11:30, 23:30 dopoledne, tak v okamžiku, kdy rakouská vojska prohrála, tak další bitva se stěhuje nikoliv, jako v době zákopových válek, někam o 5 kilometrů dál, ale až o 100 kilometrů dál k Praze. Aha. Další bitva probíhala až u Štěrbohol, potom další bitva, kde taky samozřejmě rakouská vojska prohrála, další bitva probíhala u Kolína. No a u Kolína ten známý pluk Holobrátků otočil nerozhodnou bitvu ve prospěch právě se Rakušanů, takže vlastně ty Rakušáci zase zpátky ženou prušáky nahoru. A to oni se prostě nějak jako domluvili, že teda sejdeme se 13. v 5 o 100 kilometrů dál. Ano. Většinou vlastně tyhle ty bitvy většinou takhle fungovaly. Nebyly to žádné takové, jak bych řekl, jako náhlé přepadové války, ale opravdu většinou to bylo takhle na nějaký konkrétní datum jako domluvený. Aha. No a proč teda zrovna třeba tady? Proč si vybrali zrovna to místo tady v to okolí? No, ono to bylo poměrně jednoduché, protože vlastně země tady, nebo respektive část tady těch zemí na sever od nás byla obsazena tedy jako už Pruskem a tadyhle vlastně ten sever Čech patřil Rakousku, takže ty armády a pohyby těch armád, které kvartírovaly přes tu zimu, tak to nejbližší jejich možný místo střetu bylo právě u Liberce. U Liberce to skýtalo ještě další jednu věc, že tady bylo poměrně pro rakouskou armádu výhodné postavení. To znamená, že ta bojová linie, která tady byla, tak ta probíhala, když se vezmete v Liberci, někde od místa Kajlova vrchu, to znamená, kde dneska soud, škola u soudu zatím a tak dále, tak tam bylo těžké postavení dělostřelectva, takzvané těžké artilérie. A ta ostřelovala právě směrem na Ostašovský potok přicházející pruská vojska. Další to památné místo, které my tady máme i v těch pomístních názvech v Liberci, to je ta škola na bojišti. To je právě to bojiště, kde taky probíhala vlastně bitva, nicméně spíš už jenom ústup rakouských vojáků, protože to lehké opevnění to dneska probíhalo, kde je dneska liberecký archiv na Františkově. A tady ta celá linie, ta obrana, ta byla zakončená ještě v tenkrát v neexistujících Karlinkách, někde na ubočí Ještědu, kde měli okopy takzvaný nejmodernější vojáci tehdejší vlastně armády, a to byli granátníci. Takže ty opravdu zdorovali nejdýl.
No a teda, když se taková bitva chystá, tak teda tam musí být něco, já nevím, třeba když se natáčí film, tak jede někdo si obhlídnout, jako kde se to bude točit, jo? Tak tam teda byli opravdu nějaký lidi, kteří jeli a vyhledávali to správné místo, tady bychom se mohli teda utkat? Určitě, určitě za teda naší, tedy jako myslím, naši, ono to špatně zní teďko, že bychom nadržovali třeba rakouským vojskám, když součástí toho byli Češi, ale vemte si, že vlastně na obou stranách jako bojovali zřejmě jako příslušníci v uvozovkách Čechů. Protože po 30leté válce, jak dobře víte, tak minimálně třetina Čech emigrovala za hranice, tak stejně i část mých třeba předků emigrovala za hranice, ale kde se usídlují? Oni se usídlují v Prusku, které bylo právě protestantské. Takže si vemte, že na obou stranách, jako, takže trošku bych to relativizoval, že proti sobě bojuje ten hrdinný obránce Liberce, jak my jsme ho tady pak našli samozřejmě na Nerudově náměstí, tak nějaký Prušák, ne, nikoliv, jako na obou stranách geneticky stojí téměř identická populace. Nicméně kvůli mocenským zájmům tam šlo samozřejmě o získání velkých území, že, o které pak samozřejmě Marie Terezie přišla, tak šlo vlastně o mocenské zájmy, tak proto vlastně tyhle ty dvě armády se tady u toho Liberce setkali. A samozřejmě na tu rakouskou stranu ano, vybírali ty nejvýhodnější pozice, které by mohly bránit, protože ta obraná armáda, to byla právě ta armáda rakouská. A proč se o tom v učebnicích dějepisu nepíše? Takhle jak to povídáte? O sedmileté válce těch informací nemáme opravdu zas až tolik. Vůbec obecně o tom vyšla pouze v nedávné době jedna drobná encyklopedie. Ovšem o té bitvě u Liberce se zas tolik jako nemluví. Bohužel, tedy říkám opravdu bohužel, protože dneska podle těch nálezů, co my tady máme, a ty nálezy se začaly objevovat už na konci 19. století, jakési první zmínky, že se našly nějaké kostry na Nerudově náměstí v Liberci, tak ty skutečné nálezy, ty autentika, ty jsem našel poprvé v roce 2002 už. Byla to jakási havárie vodovodního potrubí, kde se najednou objevilo asi 11 stehenních kostí, ale pak jsme zjistili, že to jsou ty původní pohřbení vojáci, který právě na následky těch zranění byly léčeni ve špitálu, který byl na místě Nerudova náměstí. Takže je to vlastně dneska tak, že v tom Liberci, když se to ještě doteďka neučí, tak jsme schopni nabídnout nejenom jakýsi historický rámec, ale i ty autentické věci. To znamená hroby zemřelých, zbytky ústrojí a tak dále. A dokonce i spousta dalších a dalších informací, kteří si vlastně ani lidé nepředpokládají o tom, že my zjišťujeme třeba různé genetické vazby, odkud ti vojáci přišli a tak dále, jak byli staří, nějaká zranění zemřeli. Tohle všechno se dá archeologickým výzkumem nejenom doplnit, ale možná i předčít ty historické prameny. Proč to není o tom Liberci v těch učebnicích? No je to opravdu pro mě velice smutná záležitost, protože právě přesně u toho Liberce je jedna vůbec z nejdůležitějších věcí a válek a bitev té sedmileté války. Jo. Protože když si vezmeme 1756, bitva u Lovosic, 1757, bitva u Liberce. Jo. Tady vlastně jakoby se ten proud těch pruských vojáků stáčí a po 6 hodinách vlastně mašíruje dál směrem Hodkovice, Turnov, Mnichovo hradiště a opravdu jako nůž máslem projdou Českým královstvím a zastaví se až u Prahy. No co to je? Tenkrát samozřejmě ty války se vedly trošku jinak a teprve na závislosti na tom se začaly stavět takový ty vojenské pevnosti, jak vy víte. No ty vojenské pevnosti, ale potom ty vojáci velice snadno obcházeli. Takže říkám, jako bylo to spíš jako velice jako taktický a strategický rozhodnutí a my dneska víme v té České republice víc o té válce 1866, jo. Bitva u Hradce Králové a tak dále. Ale to, že my tady v Liberci máme historii ještě o 100 let starší, prvního celosvětového konfliktu, to bohužel tady nemáme. My se samozřejmě snažíme a třeba na škole na bojišti mě taky oslovili, přednášeli jsme dětem, kteří samozřejmě poprvé se dozvěděli, proč vůbec jako škola na bojišti. No a jakou podobu by to teda mohlo mít jako do budoucna třeba, co byste si představoval, že by pro ty třeba i turisty nebo i ty místní tady mělo být, aby to připomínalo tu bitvu Liberce? Tak my jsme vlastně, já pracuji teda jako archeolog, teď to bude 20 let a jak já jsem říkal, lidi samozřejmě nemůžou zajímat věci, kterými uložíme někam do krabic, to je prostě na nic. Tam je důležitý vždycky vlastně veškeré ty informace, jednak těm lidem dát, nabídnout a jednak, jak říkám, udělat místa,
historická, o které by ti lidé zakopávali, takzvaně. Jo. To znamená, když jdu někde, zakopnu o nějaký šutr a někdo si řekne, ježišmarja, kdo to sem položil. A někdo řekne, sakra, co to je za šutr. Jo. A pak zjistí, že to třeba základ nějakého morového sloupu nebo něco podobného. A říkám, jako my to těm lidem musíme nabídnout. A Liberec skutečně má možnost, protože má tu krásnou lokalitu jednak toho Nerudova náměstí, kde byl právě zřízen po bitvě u Liberce takzvaný vojenský špitál, který už dneska víme podle nových informací, že fungoval přes další dvě zimy, kde se tady léčilo stovky a stovky vojáků. Z toho prostoru Nerudova náměstí máme asi 70 vlastně vojáků, které jsme tam jako vykopali s různým typem zranění a tak dále. Máme tam dokonce i ty původní knoflíky z těch ústrojů, jedna Karla VI., což byl otec Marie Terezie, a potom i samozřejmě ty knoflíky z ústrojů z těch kazajek vlastně Marie Terezie. Takže jednak na Nerudově náměstí si myslím, že by mohl být bod, kde člověk samozřejmě v centru toho města se dozví nějakou si základní informaci, měl by tam být základní takový jakoby lehký pomník, samozřejmě kdyby to bylo podle mě, tak já bych ještě vlastně pod pomníkem udělal jakousi skrytou třeba kryptu, protože mi se třeba tohle stolí bylo ve Vídni, když jsem šel prostě po centru a najednou jsem se dostal do sklepení a tam říkám, koukejte se, tady ve sklepeních místo brambor mají římská hypokausta. Jo? Takže normálně tu vlastní historii tam takhle ukazují. Jo? Já jsem říkal v Liberci, proč bychom tady nemohli pod Nerudovým náměstím, kde vlastně nic nemáme, nic se tam do dneška vlastně neprezentovalo, ukázat vlastně část těch nálezů, který my tady máme, s tím ale decentním samozřejmě jako připomenutím té bitvy. Jo? A ty sem, to je jedna věc. Na Kajlově vrchu, kde stály dělostřelecké baterie, škola na bojišti a pak ty okopy granátníků, to se všechno dá spojit krásnou historickou stezkou. Cestou, která tady bude skrz Liberec. Takže zase ten člověk tady stráví nějakou dobu. Jo? A teď si vemte další věc, kterou my jsme už vlastně se pokusili jakoby připomenout letos. Tak my jsme skutečně letos dělali od našeho muzea pochod Masarykovou třídou na Nerudovo náměstí, kde jsme si vlastně ve spolupráci s spolkem Přátel historie Brna, který nám reprezentovali ten pruský pluk, připomenuli pietně vlastně tou střelbou to výročí bitvy. Přesně v den bitvy 21. dubna. A na ten příští rok, už teď jednáme vlastně se spolkem Přátel Ostašova, bychom chtěli to připomenout, tuto bitvu, i s takovým jako lehčím zázemím, nikoliv teď nepočítáme ve stovkách vojácích, ale spíš desítkách na začátek. Přesně to místo, kde ta bitva probíhala, kde měla zázemí, kde byl vlastně ten vojenský tábor a tak dále. Takže říkám, tohle ve spolupráci připravujeme teď na 21. dubna, zase přesně na den toho výročí příští rok. Takže si myslím, že tohle je málo a nestojí to opravdu, jako bych řekl, nějaké velké finanční obnosy. A myslím si, že to má třeba daleko větší opodstatnění, než samozřejmě velice si jich vážím, frýdlanských slavností a tak dále, kde víme, že se samozřejmě ten Valštejn tam projel, ale bitva tam třeba nebyla. My u Liberce tady jako samozřejmě tu bitvu autentickou máme a přitom si ji nepřipomínáme. Jakým způsobem vlastně se ta bitva u Liberce vlastně podepsala na těch lidech, kteří tady tehdy žili? Kolik tady vlastně v Liberci žilo tehdy lidí a jakým způsobem to vlastně změnilo ten Liberec vůbec? Tak my samozřejmě jako, nebo já mám pouze odhady. Řádově tady samozřejmě můžeme čekat v Liberci něco kolem tak jako desetiny současného obyvatelstva, co současní v Liberci žijou, že samozřejmě tenkrát ten Liberec představoval trošku něco jiného než dneska. Dneska Liberec je konglomerát asi 30 obcí, to znamená dneska je tam asi 100 000 obyvatel, dřív samozřejmě ty jednotlivé obce, to znamená Pavlovice, Ruplechtice a Vratislavice byly samostatné, jo? Takže dejme tomu řádově třeba v tisícech lidech, tady máme starý Liberec a samozřejmě na těch lidech se to ale opravdu odrazilo, musím říct, jako tím způsobem, že minimálně 2 roky, a to je velký plus, to jsme objevili třeba v archivech, jsme objevili původní kontribuční knížky třeba. Vemte si, že oni další 2 roky odváděli jakési kontribuce, to znamená jako poplatky, za třeba, když tady kvartírovali vojáci, nebo museli odvádět povinné dávky a tak dále. Takže samozřejmě v okamžiku, kdy sem vtrhla vojska a nějakým způsobem, ať už tady leželi před tou bitvou, nebo po té bitvě, když se tady nějakým způsobem léčila ta vojska, to znamená, byly tady ty špitály, tak to zatížení na to místní obyvatelstvo bylo enormní. To znamená, jakmile někam vtrhlo nějaké vojsko, tak pro to místní obyvatelstvo to byl absolutní úpadek. Ale nešlo jenom o to. My jsme zjistili, že
Na Nerudově náměstí, jak byl ten místní špitál vojenský, tak tam dokonce propukla epidemie. Propukla tam epidemie takzvaného flekentyfus, neboli skvrnitého tyfu. A tento tyfus zachvátil nejenom ty vojáky, kteří tam leželi, to znamená, tenkrát byly velice špatné hygienické podmínky, ale zachvátil taky část místního obyvatelstva. My totiž jako v těch hrobech hromadných, kromě těch vojáků, máme třeba v jednom rohu dětské pohřby. A samozřejmě víme, že jako děti se té bitvy neúčastnili, ale nicméně jsou to přesně děti z těch rodin, ve kterých třeba byli ukvartírováni ti vojáci. To znamená, že minimálně máme zprávy, že 5 až 10% místního obyvatelstva zemřela vlastně jakoby druhotně na ten skvrnitý tyfus. Takže opravdu dopady na Liberec. A zase se možná zvýšila porodnost, ne? To narážíte správnou měrou na jednu věc, se kterou jsem se taky seznámil vlastně v archivech historických. A to je to, že v okamžiku jakýchsi válek, tak vždycky samozřejmě tady nám vzniká jakoby trošku nový genetický marker nebo něco podobného. A to samé třeba jako za Ještědem, kde jsem měl informace, že vlastně víceméně tam se od 30. války drží teda jenom samý Češi, tak tam jsem zjistil, že to jsou taky potomci nejenom rakouských, ale třeba taky francouzských vojáků a tak dále. Takže když si připomene třeba jméno takových vanerů, tak to jsou přesně ty potomci těch vojáků. Jmenovitě. Tak. Teď trošku k tomu, co vy přesně děláte. Vy se z pohledu laika hrabete v hlíně, je to tak? Je to tak. Tak jak je to třeba práce, to je práce sezónní, nebo se to dá dělat? Třeba i teď máme sníh, mrzne, tak pořád tam ještě jste? Ano. Ten archeolog samozřejmě si nemůže moc vybírat. Tam jde o to, že my se řídíme podle stavebních firem, protože já za těch 20 let, co to dělám, jsem si nikdy nedovolil kopnout v místech, kde bych snad chtěl, proboha, to ne. Vždycky je to v souvislosti s nějakou stavební činností, a protože když vidíte, že v okrese Liberec a Jablonec se někde něco staví, přestavuje, nebo se tam dělá výkop pro plyn, pro nějaký telefon, nebo pro kanalizaci, tak všude vlastně bych měl stát já. Do února jsme to dělali jeden, dva lidi, teď jsme na to tři. Jako, jo. Takže samozřejmě těch akcí je tisíce, takže si vemete, že my selektivním způsobem vybíráme ty akce, které jsou nejdůležitější. Ale samozřejmě, kdy jsou, v jakém ročním období, to už zase nezáleží na nás. Samozřejmě někdy, když je hezky v lednu, tak se kope i v lednu. Dokonce máme situace, že když jsme rekonstruovali náměstí v Hrádku nad Nisou před 2 lety, tak i při minus 17, když mi utekli všichni brigádníci z placu, tak při minus 17 jsme museli dokončit sondu, aby jsme samozřejmě to zachránili do určitého data. Jo, takže si vemte, že my jsme schopni kopat kdykoliv, o sobotách, o nedělích, 10 hodin denně. Ale pořád jsme se ještě jako nepřiblížili tomu, co já jsem znal, když jsem sám jako takový ještě student jezdil do Saska blízkého kopat, kde jsme kopali třeba v 90. letech, na začátku 90. let náměstí v Lipsku, Augustus plac a tak dále. Tak tam samozřejmě byl trošku lepší servis. Tam třeba v únoru, kdy se začalo kopat, tak se postavily duralové dvouplášťové stěny, dali se dovnitř 2 fukary, nastavilo se termostatem 20 stupňů a měli jste 20 stupňů plus i v únoru. Jako jo. Když to u nás jsme se k tomu ještě nepřiblížili, ale je potřeba, říkám, s ohledem na to, že opravdu ten organismus trpí, i tohle zavíst u nás. Protože samozřejmě výkonnost těch lidí v tom mraze, no, musí každý uznat, že klesá na třetinu. A je to tak, že teda vy jste ten, kdo tam taky kope tím krumpáčem, nebo taky. Vy pak přicházíte s tím štětečkem? Jako? Taky samozřejmě my děláme v okamžiku, kde je potřeba. Já samozřejmě na mých bedrech leží jedna věc, a to je samozřejmě práce s investory, to znamená uzavírání investorských smluv a pak dohlížení na všechny subdodávky, laboratoře. Ale pokud samozřejmě jsem na tom místě a ten člověk, který chce něco o tom vědět, tak musí samozřejmě ten výzkum téměř denně taky docházet a musí tam taky samozřejmě dokumentovat, a v okamžiku, kdy je potřeba, tak musí kopat a nebo třeba vzít štěteček a preparovat. To všechno se stává. Samozřejmě dneska už jakoby tý práce v terénu pro mě je míň, protože mám víc bohužel takový ty
výřech papírové práce, té otročiny, kterou jako se mi dělá daleko hůř. Ale na začátku samozřejmě tím, že jsme procházeli tím, že na začátku samozřejmě nebyl fotografický aparát, neměli jsme auto, museli jsme jezdit na kole, v jedné ruce holinky, v druhé ruce vigelice, nálezy, krumpáč na zádech jako v batohu, že jo? Takže samozřejmě tohle to všechno si člověk jakoby prošel a mám velikou úctu k lidem, kteří opravdu dneska drží špachtličku, drží ji v ruce 10 hodin a opravdu jenom odkryvají tu naši historii. Jo? Málo kdo to dokáže, dokonce i pár lidí to zkusilo a po hodině a půl téměř s brekem odcházeli, protože vydržet se to nedá. A zase, když by teda vy tam vlastně přicházíte v okamžiku, kdy se někdo rozhodne, že začne někde stavět, někde něco rozkope a v zájmu každého je, aby to trvalo co nejkratší dobu a vy jste ten, kdo zdržuje. To, tak to znamená, to asi není úplně příjemná pozice, oni jako se na vás většinou nevítají vás, co se tak, toho náručí. Tak, je to přesně, je to práce. Je to práce a hodně velký vysvětlování nejenom těm investorům, ale i obcím a tak dále. Ale můžu vám říct, že za tu dobu, co to dělám, tak po 18 letech dokonce se přihodila taková zajímavá, mám zkušenost, že když jsme dělali třeba Hrádek nad Nisou, tak potom po skončení výzkumu před tou nastoupenou jednotkou v tom sále přišel pan starosta a říkal, no pane Brestovanský, my jsme na začátku vás neměli moc rádi. To přesně dokumentuje to, že na začátku člověk si říká, vemte si jako, my jsme si mysleli, že vás tam zahrabeme radši do toho výkopu. Ale dneska my jsme rádi, že jste to udělal, protože vlastně došli k tomu názoru, že vlastně za těch 50 let jsme byli schopni jim zachránit historii, kterou kdyby my jsme jim nezachránili, tak odvez právě vzal se žíce bagru, normálně všechno se odvezlo na Zatrovce někde na skládku. A dá se to opravdu zachránit. A když jsem tam nekrát vystupoval na zastupitelstvo a dokonce se někdo zvednul a řekl, my sice na to jako nemáme, máme problémy, ale víme, že to musíme udělat. No to pro mě byla vzpruha jednou za 18 let, že opravdu jako to došlo taky nějakému uznání. Ale nicméně dneska, protože s těma firmama spolupracujeme dlouhou dobu, dokonce jsme vydali metodiku s Českým vysokým učením technickým, jsou dvě příručky, kde se už dneska stavebníci učí, jak to mají dělat, což je pro nás senzace, protože vlastně ta budoucí generace, která začíná stavět, tak už automaticky v době územního plánování, v době stavebního povolení už my máme vlastně s nima spolupráci na tom stavebním úřadě a říkáme jim, co všechno bychom si představovali z toho území, co jim hrozí a jaké časové prodlevy tam jsou. To znamená, že když třeba kopeme dneska 23 km kanalizace tím frýdlanským výběžkem v Raspenavě, tak samozřejmě, že ani k tomu zdržování nedochází, protože je možné, když my se zasekneme na jednom úseku, tak firma odkrývá úsek jiný. Takže paralelně s tím kope někde jinde, takže opravdu ani to zdržení není. Jde to pouze o domluvě, synchronizaci a o takovou tu spolupráci těch lidí, takže dneska už spousta firem nejenom, že tomu rozumí, fandí, ale samozřejmě i velice, jak bych řekl, ochotně spolupracuje dlouhodobě. Takže jsem rád, že to nese jako opravdu po těch letech nějaké ovoce. Samozřejmě, že existuje spousta firem, které najednou přijdou a že se s tím nikdy neseznámili, že jo? Protože existují spousta malých firem, ale tyhle ty větší rozhodně už s tím zkušenosti mají. A vy jste říkal, že byste se nikdy nedovolil kopat někde, kde jako sám od sebe. Tak já jsem třeba měl vašeho kolegu Ivana Rouse a to zase takový jako partizán, ten mě popisoval, jako vlastně leze kolikrát i tam, kam nemá to povolení. Proč vy do toho takhle jako nejdete? Ne, to je z ryze praktický hledisko. Tam jde o to, že já na to nemám čas. Protože těch výkopů, kterých tady dneska je, těch stavebních, my stíháme 5%, 95% nestíháme, takže si vemte, že já stejně si téměř nemůžu dovolit někde vymyslet. To bylo dřív za doby Akademie věd, že třeba existoval ústav, kde přišel člověk, tam byl specialistou na jedno období a za ten svůj život si rozkopal lokality z jeho období, ale neohrožené. Já říkám, proč budeme kopat něco neohroženého, když ty informace, které tam jsou, ty zůstanou tam dalších třeba 50-100 let a za 50-100 let budou další a lepší prostředky, aspoň si to myslím, jak to zhodnotit, protože i ten archeolog, když něco vlastně jakoby zkoumá, my to vlastně ničíme, ale trošku jako, jakoby s metodama, že zachováme víc informací, ale stejně se může objevit za 10 let nějaká nová informace a nikdo třeba nedělal to, nebo v minulosti v takové míře, že by třeba někoho geneticky zkoumal. Vemte si, že genetika je nová věda, ale když my dneska už máme tu možnost, tak to samozřejmě děláme, protože ty informace se snažíme pro ten okamžik zachovat v co největší míře. A já samozřejmě jako Ivana známe, protože jsme začínali, že jo, s Ivanem, nebo respektive
jsme byli na začátku těch věcí, kdy jsme se bavili o historickém podzemí a třeba na Panenské hůrce někde na konci 90. let, tam jsme ty výzkumy prováděli jako spolu. Ale samozřejmě to bylo třeba v okamžiku, kdy tam třeba bylo po nějakých povodních, nebo když tam bylo nějaká nepříznivé počasí a třeba vymlelo koryto řeky, prostě nějaký břeh a něco se objevilo, takže tam tenkrát objevily spousta dřevěných věcí. Jsou tam krásné třeba jako věci z období právě toho dolování, hornictví a tak dále. A rozumím i tomu, ale že prostě jeho metoda nebo metody těchto těch nadšenců, kteří někdy něco objevují, něco nového, to tak bez nich bychom nic nového taky neměli. Já se samozřejmě nemusím ani tomu tak jakoby samozřejmě moc věnovat tadyhle tomu aktivnímu vyhledávání, protože já mám, jak bych řekl, možná až to neuvěřitelné štěstí, že v těch výkopech máme tak krásné věci, že jsem možná našel víc, než kdybych to aktivně vyhledával, protože ty výsledky, co tady máme, opravdu vesnice prvních zemědělců, pohřebiště z doby bronzové, středověký jádra prostě těch měst, první sklárny, to jsou senzační věci, které možná některý jiný archeolog jako tak jako ve skrytu duše doufá, že někdy objeví, ale já bych jenom rád, aby všechno tohle ty lidi viděli. A proto doufám, že teda brzo bude archeoskanzena. Dobře. Tak já vám děkuji za to, že jste přišel a doufám, že se tam někdy potkáme. Já taky děkuju, mějte se hezky. Naschledanou.